jako první nastupuje na bojiště strana Burgundianů, kterou vede Stefan von Hagenbach. Jeho oddíly jsou složeny jak z burgundských jednotek vévodykama Smělého, který ho takto podpořil, tak z jeho vlastních mužů a na poslední chvíli na námezních nordéřů. Kromě bojovníků s dřevcovými zbraněmi, sudlicemi, halapartnami, kopíny a kusami můžete vidět i lučišníky, které právě dodal burgundský vévoda, a je to směs Angličanů a Burgundianů. Vychází oddíl spojené švýcarské milice pod vedením Hauptmana Martina de Randon a diktáře města Bernu Petermana von Waberen. Podle výstroje je složen ze střelců z ručnic, halapartníků a obvykle i pikenýrů, nicméně píky jsou odloženy stranou. Byla ta údaje Rikurtu, ale ty jsi přece vyprávěl o tom července u Ševretu. Jak vlastně ta válka za ti nic nedělo? Ale dělo. Včera jsem ti tu vyprávěl o července u Ševretu, kdy vlastně obě strany sbírali síly a hledali spojence. Ale skutečná válka začala jinak a o tom ti tedy můžu povědět dneska. To byl jeden šlechtic. Petr von Hagenbach se jmenoval, Lotringšan a Lotr k tomu. To on na nás vytáhl? Ne, byl místodržícím burgundského vévody v jižním Porýni a sídlil v městě Enzisheim. Byl toto krutý vládce a Švýcaři z přiseřenstvo změnilo velké obavy. A pak se nastupla možnost, jak se Hagenbacha zbavit. On totiž nevyplatil včas svoje německé žoldnéře a ti se po chvíli vzbouřili. Za pomocí měšťanů narychlo svolali soud, Hagenbacha zajali, odsoudili a popravili. O válce bylo téměř rozhodnuto. A kdo tu válku začal? Vévoda sám nemohl. On tou dobou obléhal město Neuss a neměl ještě síly připravené. Ale našel se dobrovolník. Bratr zavražděného nebo popraveného šlechtice Štěpán z Hagenbachu a jeho zeď Thibaut de Grandvillar. Ti se ujali s Karlovým souhlasem trestné výpravy. Shromáždili vojsko a vtrhli do Alsaska. Začali tam fálit, ničit tvrze a ohrožovat různá města. No a ta se obrátila s žádostí o pomoc k přísaženstvu. Také jsem tam tenkrát byl, jako u Ševretu. Bubnoval jsem a tvůj dědeček velel. Setkali jsme se s nimi u města Fuchsenwald. Na to si pamatuju, o tom vyprávěl pan Kleinhirsch. Jo, Kleinhirsch, co ten o tom ví. Byl tam s náma, to je pravda. A při útoku se vyznamenal, když zaútočil na kasematy. Ale dostal tam kamenem do hlavy a od té doby žádnému jeho vyprávění nemůžeš prostě věřit. Já ti teď povím, jak to bylo doopravdy. Koukám, pane Pulkvistře, že se nám sedláci sjíždějí na trh. A to jsou Burgundiani! Zavřete bránu! Zavřete bránu! Zavřete bránu, vyrychle! Zavřete náhrobu! No, jestli ani se nesnažili vyjednávat o vydání města, rovnou zaútočili schodu. Sice to byl zřejmě předvoj a hlavní boj přitáhne zítra, ale snad nám do té doby přijde nějaká pomoc. Doufejme, teď musíme spravit sousedy co a jak. A
Richtáři, nechte skoklovou výborovou branku. Já zkusím spravit přátelé z přísežectva. Máte pravdu. Měšťané se tak dali příliš snadno kolébat pocitem bezpečí. Za hradbami města, kdy se cítili vždy pevně a vystodě. A podcenili tak svého nepřítele. Stefan ovšem neměl v úmyslu ztrácet čas dlouhým obléháním, ale rozhodl se dobít město za pochodu. Když se od výpadu k městu vrátil předvoj, utábořil se Stefan s vojskem nedaleko od městečka. Nad ránem pak v tichosti začal přivádět muže u malých skupinkách k městu, brav sebou i žebříky a dělo. Nad ránem se tak přikradli k hradbám, aniž by ve městě, co kdo tušil. A jen shodou okolností, dříve než se přiblížil k městu docela, odjel posel, jehož burgmistr vyslal ke zpříseženství. A jak se ukáže, stalo se tak doslova za 5 minut 12. Ovšem, jak se burgundané neblížili, přiblížila se i hodina, kdy chtěl burgmistr vyslat... A mne vzhledu taky čistý, pane! ...kdy se přesvědčila, co se děje. Bude v pořádku! Já tady taky psují. Tady taky nikdo není, pane! Dobře, ale dávajte pozor! Bůh ví, kde se schovávaj! Můžou být kdekoliv. Může být kdekoliv, tak! Nikde nic! Oni se nás bojí! Jo! Agentbach nechal přiblížit učíšníky. A když bylo dělo nabito, přišel rozhodující okamžik. Ustenwar tak byl dobyt překvapivým útokem. Burgundiané, angličtí, burgundští útočníci a alsaští hrdinové se hrnuli do bran, jak jim se dalo. A uvnitř města táchali krutosti, jak už tomu bylo. Vítejte, hráči. Město je naše! Zabijte všechny! Otržil někdo! Zabij výpadovou bránku! Prpopátní! Ale jak zbrojují očiňáci, nějaké ženské a pár děcek. Tak ti nás nemůžou ohrozit, ale přesto musíme v klidu nebrat síly. Tak se tady na chvíli utábozíme. Přiveď zbytek svých mužů, opevněte tu bránku, odneste žebříky a nějaké pošli do spodní bašty. Zajisté, pane. Stefan von Hagenbach, který šel toho upod Konstě, nechal celé městečko vyvraždit. Někteří šťastnější spolu s burgmistrem nepustili útočníky do hradu. Uprchli výpadovou brankou a na útěku naštěstí narazili na pomocní houb z přísaženstva, který vedl Petermann von Waberen, richtář města Bernu. Burgmistrem vyžádaná pomoc tady přišla pozdě a Buchsenwald už nebylo možné zachránit, ale bylo možné dobít ho zpět a mrtví mohli být pomstěni. Švýcary sebou měli dělat. A teď začali cestou brát vše, co bylo třeba. Na terasy, žebříky a vůbec k obléhání. Švýcaři při chystaní k obléhání se začali šikovat pod hradbami a chystali se na možnou steč. Dopředu vyrazil Petermann von Waberen spolu s Hauptmannem Martinem de Random, aby se pokusili o jednání, i když tušili, že bude nejspíš zcela marné. Stefane, pane z Hagenbachu, slyš mě! Jsem Petermann von Waberen, richtář města Bernu a vyslanec z přísaženstva. Neprávem si škodil v tomto kraji a uchvátil si město Fuchsenwald. Vyzývám tě, aby ses vzdal. Když tak učiníš, tví muži smějí odejít. Avšak ty a pan Granvillars se musíte vydat na milost a budete souzeni za své činy. Musím? Městské zadky jako ten tvůj stály za tím falešným soudem, který vydal mého bratra Katu. Ty,
ani tví soubojníci mě tady nebudete poroučet! V žádném případě! Právo máš hledat u soudu, ne pod svým mečem. Jsou svědci toho, co jsi dělal. Mezi mými lidmi jsou přeživší, kteří prchli z Fuchsenwaldu dřív, než si z něj udělal zbytov. Máš svá slova, pane. Má slova mají váhu železa. Jestli chceš poznat, tak přilež žebříky a vytáhni ten svůj půprek na hrby. Jak je libo, skončíš jako tvůj bratr. Hauptmane, dobejte hrát. Hauptmann Martin Brodandom začal šikovat své muže. Zavil děla. Žebříky a zautok. První útok Švýcarů na Fuchsenwald byli při něm ranění i vrtulníky. Švýcaři se však nevzdali. Burgmistr a několik zachráněných, kteří byli na jejich straně, pověděli Hauptmannovi o té výpadové brance a o tom, že se s ní dá nejen prchat, ale také dostávat dovnitř a samozřejmě, že by odtud mohl i nepřítel udělat výpad. Hauptmann se podle toho zařídil a zvážil další věc. Burgmistr mu poradil, že v jednom místě nebyly městské hradby dopravy. Poradil mu, aby pro příště děla zamířili právě na to místo. A ideálně, aby přichystali podkop, který by buď narušili ze spodu, anebo lépe, aby je vyhodili černým střelným prachem do povětří. Švýcaři tedy usoudili, že ráno je moudřejší večera. Nechali vychladnout hlavně děl a rozhodli se pro onen úskok. Hejtman Martin de Randon vyslal dopředu své muže, kteří byli určeni k tomu, aby postavili šachtu. Nad ránem před Rozbeřeskem začali Švýcaři stavět. Bylo však třeba, aby pracovali co nejtěžší. Burgundiané byli totiž bělí a v baště pod branou daleko pod kopu měli připravenou trasnici a několik střelců. V dolní baště se jeden ze stráží v tu chvíli probral. Spatřil švýcary a spustil poplach. Burgundiané vstoupili spodní branku z bašty a rozhodli se vypudit Švýcary od hrady. Švýcaři na poslední chvíli vyslali své střelce z ručnic, aby přeživší sáhli do bezpečí. Burgundiané tak zmařili Švýcarům lest pod kopem, avšak sami museli ustoupit před palbou nepřítele. Nikomu se v tom místě nechtělo zůstávat.
No tak jsme ho dozili! Já si to zkusit znovu! Takže přesně zkusit nesmějí! Tenhle útok jsme sice odrazili, ale zeď není dost pevná. Ta jejich bombardéra na ní staračí. Ty jsi neviděl ty praskliny ve zdi? Připrav své muže, nech opevnit zadní bránku, odneste ty žebříky mrtvoly a někoho vaší do spodní vašty. Takže zautočíme. Tak. Burgundiané se tedy rozhodli, že vytáhnou před město. Sešikují se proti Švýcarům, aby je vyřídili dříve, než pokoří hradby. Hejtman Martin de Randou přeškoval své muže. Napřed proto, aby zautočil trochu na hradby. V zápětí se mělo ukázat, že jej čeká spíše bitva v poli. Vojska se sešikovala proti sobě. Lučišníci vyběhli na baštu. Hauptmann Švýcarů posadil předu střelce. A začal souboj šípů proti obou bojím. Švýcaři vyrazili vpřed a Burgundianům nezbylo, než se postavit a čelit jim. Oh!
Potřebuješ pomoc! Bůh ti pomůže! Jde na to! Arad! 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 Opi! Vektoříš! Když jim tady ohledají ty mrtvé, když se do půjde. Jiný střelci spatřili to, co první jiný neviděl. No a tak se ta výpadní branka hodila po třetí. A tím bitva skončila. Grandár byl zabit se svými muži v příkopu. Hagenbach zbavěle zachránil život útěkem. A Fuchsenwald se dostal zpátky do rukou svých původních obyvatel. Tak takhle to tenkrát doopravdy bylo.